13. října přijel na Valašsko plný autobus slovenských dětí. Stalo se tak v rámci československého projektu partnerské spolupráce mezi základními školami z Partizánského a Valašského Meziříčí. Žáci 6. tříd z 5 základních škol připravili pro slovenské kamarády pestrý program ukázkových hodin češtiny a slovenštiny, plný prezentací a písniček. Chceme v těchto žácích probudit takový zájem o Slovenskou republiku. Dnešní děti už o té slovenštině moc neví, neznají některá slova a těmito setkáváními si myslím, že přistupujeme nebo přibližujeme Slovenskou republiku našim dětem a naopak. Srdečné uvítání, hudební program, malé dárečky a chutná svačinka čekala na slovenské hosty i na základní škole Šafaříkova. Na začátek jsme pro naše slovenské kamarády přichystali přivítání v jídelně, potom se odeberou do třídy, kde je pro ně připravená výuka, bude se týkat historie Valašského Meziříčí. Projekt Československých dnů je letos realizován již podruhé. Před rokem jsme tento projekt Československých dní s panem primátorem Božíkem nastartovali a jak to tak vnímám, byl to velmi dobrý nápad. Město tento projekt Československých dní podporuje a budeme rádi, pokud v nich budeme pokračovat i v příštích letech. Cílem projektu je navázání na společné historické a kulturní vazby Čechů a Slováků a přiblížení obou jazyků mladé generaci. Čo sa týka prínosu tejto akcie, v podstate som od zrodu tejto spolupráce pri tom a hodnotím veľmi vysoko. Dnes budeme mať možnosť spoznávať Valašské Meziříčí, naše deti sa dozvedia, čo tu všetko máte, čím sa môžete pochváliť a ja verím, že na budúci týždeň to isté predvedieme v Partizánskom aj pre vaše deti. Do Partizánskeho se 40 meziříčských školáků vypraví již tento týden.